guess my story starts like so many others, with a girl. A girl who worked in a photography store in a quiet little corner of Toronto, Canada. Válka nadále zůstává velmi citlivé téma pro mnoho lidí. Druhá světová válka je častěji omývaná díky filmům, novelám a dokonce i hrám. Každý by dokázal vyjmenovat minimálně 5 známých příběhů. Minulý rok to ovšem bylo 100 let od konce velké války, která měla být tou poslední. První světová nadále zůstává plná příběhu o nenávisti, krutosti, ale i lidskosti. Mezi nejznámější herní zpracováním patří Battlefield 1, který po příběhové stránce nesahá ani po paty dneska recenzovanému titulu 11 Memories Retold. Jako každý příběh i tento začíná holkou. Kanadský fotograf Harry má slabost pro dceru svého šéfa Julie. Jako každá žena má slabost pro muže v uniformě a tak Harry využije možnosti jet fotit za velkou louži přímo na západní frontu. Ve stejnou dobu se setkáváme s německým technikem Kurtem, otcem 2 dětí, jenž se vydává do války jen proto, aby našel svého syna, který byl označen za nezvěstného. Nepotrvá dlouho a příběhy 2 protagonistů se začnou propojovat. Aby to nebylo vše, přidají se i příběhy dalších osob a dokonce i zvířat. Motiv příběhu se točí silně kolem osudu a jakéhosi předurčení. Během jednoho střetu se Harry setkává s Kurtem, holubem a kočkou, kteří je přivedli k sobě. Musí tak odhodit rozdíly stranou a zachovat si zbytky lidskosti, aby mohli přežít. Hra dává silný důraz na jazykové bariéry. Když spolu postavy mluví, červeně jsou označeny pasáže, kterým druhá postava nerozumí. Vy jakožto nestranný pozorovatel můžete využít překlady k rozhodnutím nebo je ignorovat. Díky tomu se příběh ještě více zamotává a samotné rozuzlení může mít až 6 podob. A jak to již bývá, ne všechny budou šťastné. I když se cesty protagonistů na chvíli rozdělí, ke konci se opět střetnou a my můžeme tak sledovat velkolepé finále, které nenechá žádné oči suché. Jak jsem již zmínil, velký důraz je věnován na rozhodování. I takové drobnosti jako výběr fotky, který pošle Harry Julie, může nepatrně ovlivnit samotný konec hry. Větší dopady ovšem mají Kurtovy dopisy jeho dceři. Díky rozhovorům s ostatními postavami se odemykají nové poznatky, které můžete vylíčit své dceři a manželce. Můžete klidně lhát, abyste neranili city svých bližních, ale upřímnost někdy bývá nejlepší cestou. Stejně jak se propojí i příběhy postav, vzniká jistá symbioza mezi grafikou a příběhem. Nebojte se, hru jsme nehráli na bramborové nastavení grafiky. Ta je silně inspirována surrealistickými malbami a i když je těžké zachytit v ní detaily, to nejhlavnější vám neuteče. Díky malebnému okolí vypadá bojiště, jako by bylo zalito krví, ale přitom na něm rostou růže, které symbolizují, že něco musí zaniknout, aby vznikl nový život. Po umělecké stránce tak odvádí grafika práci na jedničku a ještě více vás nutí se zamýšlet nad otázkami lidskosti. Párkrát díky propojení příběhu, grafiky a kamery dochází k nádherným scenériím, které by byly hodny zachycení na plátně. Bohužel po většinu času zůstane kamera neohrabaná. Za to hlavně můžou úzké koridory, ve kterých se budete valnou část hry nacházet. Hra obsahuje nepřiberné množství sběratelských předmětů. Každý je složen z několika částí a po jejich sesbírání se vám odekne přístup k zajímavým informacím o první světové válce nebo nové části příběhu. Po chvilce sbírání začne trošičku prudit, protože jich je zbytečně příliš a narušují průchod hrou. Posledním neduhem na kráse jsou animace. Chápu, že si hra snaží udržet jisté umělecké zaměření, ale obsahuje příliš moc animací, které se dokola opakují a pohyb působí stroze. 11 Memories Retold je příběh plný symboliky, otázek lidskosti a nádherných scenérií. Hra by si zasloužila menší doladění, což by z ní dělalo výborný titul. Naše doporučení je jasné, balení kapesníku a 7 bodů z 10.